Se budeme bavit na téma reality a daně. Řekl bych, že to je problematika velmi náročná. V dnešní době se prakticky vše točí okolo daní a pokud se na tuto problematiku dotyčný včas a dobře nepřipraví, může to být pro něho skutečnost, která bude velmi komplikovaná a může ho to stát nejenom čas, ale i peníze, což v dnešní době může být opravdu náročné. To, co je v dnešní době opravdu nejvíc nebezpečné a to, co se hodně podceňuje a to, co se hodně neví, to je nebezpečí se krývající se v daně z přidané hodnoty. Ten člověk, který začne podnikat, by si měl hned na začátku říct, jestli chce být plátcem daně z přidané hodnoty už od začátku, anebo jestli vytrvá do doby, než překročí ten obrat. Speciálně u Realit je to dost zásadní otázka. Protože pokud budu podnikat, budu plátcem DPH a proti mě bude plátce DPH, tak není problém. Já vystavím doklad z daní, on si tu daň odečte a všichni své spokojení. Když to u reality je to ve většině případů tak, že ten realitní makléř vystavuje provizi v drtivé většině neplátcům. A tam potom nemůže na konci říct, ano, já jsem doteďka vám účtoval 3000 korun, teď jsem plátce DPH, budu vám účtovat 3,5. Takže v okamžiku, kdy bude čekat na eh, tu registraci povinnou ze zákona, tak de facto ušetří, protože z těch svých provizí nebude odvádět daň z příjemné hodnoty až do doby registrace.